se Tomáš, jsem studentem prvního ročníku historie místní univerzity. Sedím v tlustém hrozeleném svetru u psacího stolu a píšu dopis. Nejpůvabnější a nejoslnivější Karolino. Žalářnice mého srdce. Je dobrý. Není to dobrý. Už je moc. Kniha o Dinu Kichotovi je nejlepší manuál, jak zbalit holku asi nebude. Don Juan to zrovna nebyl. Počkat. Holky letí na Francouze, takže co takhle Cher Charlotte? No ale co když si pak bude myslet, že píšu někomu jinému? Co milá Kájo? Milá Kájo, to rovno může napsat nazdar Karle, ty vole, co zítra děláš? Proč musí být tak těžký pozvat holku do kina? Jak by to udělal můj děda Evžen? Babička tuhle přezdívku nenáviděla. Pak jsem mu tak začal tajně říkat i já. Já s ním vůbec nevím, proč si tak nechal říkat, když se jmenoval Jonáš. Evžen, jestli to nebyl nějaký anagram. Co to tak mohlo být? Evžen, lovec žen. Nira na mě občas mluví. Občas se mi zjevuje, je dávno mrtvý, je to jeho duch. A podle dědy, holky nejvíc letí na umazance. Jo, ale jak to myslel? Kolikrát jsem se učil do noci a ráno, když jsem přišel do školy nemytý, takže bys na to holky zrovna letěly, to se říct nedá. No a když jsem měl na poklopci marmeládu od snídaně, tak mi taky žádná nenavrhla, že by mi ráda odstranila. Myslel jsem umazaný třeba od motorového oleje. Děvčata mají rády schopné muže. A to já jsem. Mám prospěchové vyznamenání. Tak tohle jsem teda zrovna neměl na mysli. Já už vím. Ty modýlky. Já jsem na to nemyslel dřív. Nikdy jsem holkám neřekl, že už od 5 let slepuju modelky byty v nich lodí. To přišli o hodně. Zítra jim přinesu model pancéřového křižníku Maine a vysvětlím jim, jak klíčovou roli měl pro zahájení americko-španělské války v roce 1898. Ty budou koukat. To teda budou. Sedím v restauraci a chci pozvat Karolínu na rande. Chci jí zavolat, ale nemám odvahu. Děda je vedle mě. Tak ještě jednou na nečisto. Nazdar, jak se vede? Jsem si říkal, že ti dlužím véču, tak jsem zarezervoval stůl v tvý oblíbený pizzerce, tak posun tam, jo? No, to by šlo. Sbírám odvahu, vytáčím číslo, telefon zvoní, ale dlouho ho nikdo nezvedá. Nakonec se dovolám, ale zakoktám se. Ahoj, Karolino. Co prosím? Kdože volá? No, já přece. Jo, Tomáš. Moje jméno se ti přece muselo objevit na displeji, ne? Jo, aha, ty mě nemáš uloženýho, to nevadí. Tak teď už moje číslo máš. Ale já jsem si říkal, že si dneska všechny ve škole svým výkonem překvapila a tak jsem tě chtěl pozvat. Ne, tak jsem to nemyslel, nechtěl jsem říct, že si myslím, že jsi úplně blbá a že mě udivuje, že vůbec něco víš. Ale tak to není, prosím, nezavěšuj. Tak nic. I Quasimodo by to zvládnul lépe. A co teď? Přece to nenechám propadnout, ne? Chtěl jsem se věnout trapné situaci s placením, tak jsem nechal nevratnou zálohu 500 korun. A sám přece jíst nebudu. Zas tak špatně na tom nejsem. Snad. Z první ligy přecházíme k divizi. Znovu beru telefon do ruky a vytáčím číslo. Ahoj, Lindo. Jmenuji se Linda. Jsem docela pohledná dívka, nicméně mi mé tlusté brýle ubírají na kráse. Ahoj, Tome. Co potřebuješ? Lžu a proto se trochu zadrhávám. Dostal jsem od mámy poukaz na večeři pro dva, tak jsem si vzpomněl na tebe. Vážně? To je milý. A kdy? Dneska. Jo, dneska ti to dala. No to dneska mělo znamenat, že bychom šli dneska. Mám nejsilnější den menstruace. Jo, aha, a nechceš vzít někoho jiného, já... A prosím tě, a koho víš, ne tebe? Třeba Karolínu. Vždycky se ti líbila. Mně se to úplně nehodí. Tak to vypadá, že z divize přejdeme ke krajskému přeboru. Výjimečně se nedám zaskočit a bez váhání zalžu, jako když tisknu.
Karolínu? No, tak to fakt ne. No, konečně se chytáš. Lichotka mě velmi potěšila. Tak jo? V kolik a kde? V 8. V tvý oblíbený... Náhle si uvědomím, že nemluvím s Karolínou, ale s Lindou. V mý oblíbený pizzerce? Ale ne, chyba. Nevím, kterou pizzerii Tomáš myslí, ale nechci to přiznat. Aha, jo, jasně, tak dobře. Bojím se, aby si to nerozmyslela. Nebo víš co, tak já tě vyzvednu ve 3/4 před domem? Zavěsila jsem. Já taky. Později v restauraci. Sedím u stolu s Lindou. Tak už víš, co si dáš? Ani jsem menu neotevřela. Při takovýchto hormonálních výkyvech nejsem schopná výběru, aniž by si to 100krát nerozmyslela. Snažím se nerozhodnost zakrýt. No, říkala jsem si, že když je to tvoje oblíbená pizzerka, tak mi budeš umět poradit. No, jo, jasně. Tak co třeba avokádovo-okurkový salát s citronovým dressingem? Saláty máte vy holky rády, ne? A k tomu třeba 2 deci suchého bílého vína? Jsem uražená. Dám si argentinský steak. Omluv mě na chvilku. Zvedám se. A k pití? Chce se mi plakat. Nechci nic dalšího rozhodovat. Potřebuju si odpočit a to pijeme. Třeba to bílé. Bílé víno k červenému masu. Napoleon by takovou volbu nikdy neudělal. Odcházím na toaletu. Hotový, mistr slova. Vytáčím číslo. Jsem Lindina matka, jsem v natáčkách, s cigaretou v ústech a stejně tlustými brýlemi jako moje dcera Linda. Zvedám telefon. Ahoj, broučku. Co ti ten zmetek Matějská zase vyvedl? Ale ne tenhle, tohle je zas jiný. Jaký jiný? Všichni jsou stejní. Povídej, drahušku. Nejdřív ze mě udělá postiženou, co si ani sama nedokáže sednout, pak mi jasně naznačí, že jsem tlustá a že bych si měla dát jenom zeleninu a nakonec kritizuje můj výběr pití, jako bych ani nevěděla, co nemám a nemám chuť. Čekám na bětku před divadlem. Mám v ruce kytici a mám na sobě oblek, který je mi trochu velký. Krystakra vězí. Ona si asi myslí, že na ní celý divadlo počká. Plně vidím, jak Hamlet drží lebku a říká, být či nebýt? Být či nebýt? Být či... No tak ta slečna Alžběta bude či nebude? Jmenuji se Bětka. Jsem méně pohledná, o to víc nafoukaná, rádoby alternativní a tajemná slečna. Jsem typická nedbalé, ležerní studentka divadelních věd. Mám úmyslnou díru v punčuře. Couravým krokem jdu směrem k Tomášovi. Hlavně nesmím přijít moc brzo, ještě by si myslel, že se nemůžu dočkat. Vyndávám zrcátko z kabelky. Jsem dostatečně rozcuchaná? A co ta punčucha? Podívám se na koleno a díra se mi zdá moc malá, tak ji prstem zvětším. Tak je to lepší. Vyndávám z kabelky cigaretu, zapálím si a nasadím rádoby intelektuální a pohrdlivý výraz. Zavávám nadšeně na Bětku. Pak ale vidím, co má na sobě a začnu si odměřeně prohlížet. To se podívejme. Ty máš vážně zvláštní vkus. Kam na ty děvčata chodíš? Když uvidím kytku v Tomášově ruce, obrátím oči v sloup. To snad nemyslí vážně. Řekl mi, že má 1 volňásek do divadla a ne, že mě chce požádat o ruku. Přece si tu kytku nemůžu vzít. Ještě nás uvidí Mirek a bude si myslet, že tu mám šamstra a šmitec. Nezavede mě ani do zákulisí na to, že by mě představil Rejžovi, pro boha. Prohlížím si kytku. Nejsem si úplně jistý, jestli jsem udělal správně. Aby mi neřekla, že na to jdu moc hurta, že se hned zamiluju a tak dále. Ale přišlo mi naprosto společensky neúnosné, abych přišel s prázdnýma rukama. Tak proč jsi nevzal deštník? Ahoj. Mlčím. Čekám na omluvu za pozdní příchod. Žádná omluva se nedostavila. Ahoj. Podám Bětce kytku. Tady máš kytku. Je, ta je pro mě. To vážně nemusel? Ale musel, podle etikety. A nemyslím tu na Coca-Cola. Kriste, pane, to snad nemyslí vážně tohleto. Stojím s Bětkou v divadelním foje, o přestávce. Každý máme víno. Bětka bílé, já červené. Myslíš si, že byl Shakespeare někdy v Dánsku? Proč se ten děj odehrává zrovna tam? Proč ne třeba v Norsku nebo ve Švédsku? Viděl jsi, jak je Jarkovský namakaný? Tato otázka mě naprosto vyvedla z míry. Potom se ale Šibalsky pousměl.
Jak to říkal Ovidius v Umění milovat. Chceš-li dívku v amfiteátru získat, až se zadívá na gladiátora, skloň se a vhodí hrst písku do klína. Budeš mít pak záminku, aby si jí mohl na stehno sáhnout, až ji budeš oprašovat. Divadlo a amfiteátr je v podstatě to samé. Podle Bětčina popisu Hamlet Jarkovský odpovídá gladiátorovi, teď už jenom sehnat písek. Písek. No, tak to bude horší. Podívám se na sklenku vína a usměju se. Kdyby to na holky nefungovalo, Augustus by neměl důvod posílat Ovidia do vyhnanství k Černému moři. To musí vyjít. Přistoupím k Bětce a do ruky si vezmu ubrousky. Rozlížím se po foaje. Vycítím moment a chrstnu červené víno na Bětku. Co to do prdele? Pohotově začnu Bětku ubrouskem sušit. Jakmile se začnu blížit k poprsí, dostanu pořádnou facku. Sedím u sebe v pokoji, píšu slohovou práci a listuju v knihách. Jsem Tomášova matka, přísná účetní, zvyklá s lidmi zametat. Stojím u otevřené ledničky a dívám se, co je třeba nakoupit. Nosím brýle se silnými černými obroučky, černé či tmavě modré podnikatelské věci a lodičky na podpatcích. Hulákám. Tomášku! Tomášku! Tomáš je asi zabraný do studia, nevnímá. Tome! Tomáš se stále neozývá. Rozčilím se. Deformace z povolání má silný dopad na můj slovník a obraty i doma. Tomáši! Okamžitě se mi ozvi, nebo se to projeví na tvé výplatní pásce. Co se děje? Proč tak vyvádíš? Si to dovoluješ mluvit se svým nadřízeným. Sakra, teda se svou matkou. Promiňte, paní vedoucí. Ano, na tento obrat jsem zvykla a takový ty oslovení mě velmi potěší. Pro tentokrát to vyřešíme domluvou. Příště tě to ale může stát místo. Myslela jsem místo u rodinného stolu na Štědrý den. Pokračuju v provokaci. Prosím, to ne, to by bylo holé neštěstí, hotová pohroma. Prosím o smilování. Nechápu jeho ironii. No, dobrá. Zatím ale pro mě stále nejsi bonitní. Uvidíme, zda trápení s tebou a výchova byla pro mě rentabilní investice. Dělám si z matky srandu. A jaký je stav inventáře? Stále to nechápu a upřímně se zadívám do lednice. Diktuju seznam po ženském způsobu. Dochází mléko. Nic si nepíšu. Ovoce. Nepíšu si. Jaké? Nechápavě zvednu obočí a pokračuju v seznamu. Kup taky zeleninu, mléčné výrobky, uzeniny, jo a také sladkosti a pečivo. A čistící prostředky. Kolik, čeho a jakou značku? Nechápu, jak se Tomáš může tak hloupě ptát. Ty poslouchej, určitě studuješ vysokou školu? I tvoje pětiletá sestra by s tím neměla takový problém. O tom nepochybuju. Koukám, že budeme mít ještě potíže s expediční službou. Urazím se a mám se k odchodu. Na poslední chvíli se ale zastavím, začnu si prohledávat kapsy a uvědomím si, že nemám peníze. Otočím se k matce. Omlouvám se za svou insolvenci, ale nemohu si dovolit čekat na refundaci. Prosím o uhrazení částky předem. Nastavím ruku. Ovšem, zajisté. Začnu hledat kabelku a vyndám z ní peněženku a z ní pětistovku. To musí stačit. Děkuji. Otočím se a odcházím. Ty mléka, nakonec dvě. Co? Proč? Proč bych měl kupovat mlíko? Vždyť jsem ti říkala, že nám dochází. Právě. Říkala jsi, že dochází, ne, že došlo. Bože, po kom to je? Jsem v supermarketu a zoufale bloudím mezi regály s nákupním košíkem. Ovoce, co to znamená ovoce? To je trs banánů, prchovka ananasu nebo melon? Počítá se vůbec melon mezi ovoce nebo zeleninu? Ovoce je to, co roste na stromech, ergo melon musí být zelenina. Schválně, jak to mají na váze. Mají ho mezi zeleninou nebo ovocem. Rozlížím se, ale nemůžu váhu najít. Najdu cedulku, čtu. Vážený zákazníku, zboží zvážíme u kasy. Děkujeme za pochopení. Tak nic. Zoufale si prohlížím seznam, vydám z kapsy mobil a volá mámě. Sedím na židli a čtu si Hospodářské noviny. Znechuceně se podívám na mobil, který leží na konferenčním stolku. Nezvednu ho a čtu si dál. Držím telefon u ucha. Nevidím ale na seznam, tak si předám mobil do druhé ruky, ve který držím košík a s košíkem u hlavy vypadám dost blbě. Mami, no tak. Nakonec mobil zvednu. Odpoví velmi nepříjemným tónem. Co je? Co je? Mami, prosím tě, můžeš mi říct, jaký typ ovoce chceš? A co chceš, abych ti řekla?
5 citronů, 7 rajček, 4 papriky a 2 mrkve? Rukou, ve kterou mám seznam, hledám v kapse propisku. Najdu ji, ale nevím, jak předměty uspořádat, aby mohl telefonovat a i zároveň psát zároveň. Nejdřív si zkouším si do jedné ruky propisku, košík a mobil zároveň, je to celý skloucený a snažím se to napsat, co mi matka diktuje. Počkej, prosím tě, nestíhám, vydrž chvilku. Chvíli ještě různě předávám předměty z ruky do ruky, nakonec se ale posadím na zem do tureckého sedu, obrátím košík vzhůru nohama, položím na něj papír. V jedné ruce držím mobil, v druhé propisku a vítě se slavně se usmívám. Tak. Ve stejnou chvíli zraženě zvednu obočí a zamračím se. Oddálím mobil od hlavy a podívám se na něj. Zvednu ramena a zavěsím. Usměju se a čtu si dál noviny. Nevšiml jsem si, že matka už zavěsila. Dobrý, mami, tak můžeš pokračovat. Haló? Mami? Tak to s výsledkem zadavatel moc spokojený asi nebude, což se asi projeví srážkou nebo ne. Stále nakupuji a mezi regály vidím Lucii. Jmenuji se Lucie. Jsem Karolíněna kamarádka s blondětými vlasy spletenými do dlouhého cupu. V ruce držím nákupní košík. V uší mám sluchátka. Popová muzika hraje velmi nahlas. Nosím stejný sportovní oděv jako Karolína, jako výraz sounáležitosti k dané skupině. Pobroukávám si písničku, kterou právě poslouchám. Tamáše jsem si ani nevšimla. Uvidím Lucie, tak se narovnám. Dělám jako, že vím, co nakupuju. Aristotelova argumentační logika. Moje matka nenakupuje podle přesně daného seznamu. Moje matka je žena, Lucie je také žena, ergo Lucie nakupuje tak, jak by nakupovala moje matka. Protože ženy nenakupují podle přesně daného seznamu. Srdečně se zaraduju. Ťuknu si ukazováčkem do čela. Šibalsky přivřu oči a nenápadně sleduju Lucii a beru ty samý artikly jako ona. Občas se jí podívám přes rameno, abych viděl, co se dává do košíku. Beru do rukou ženské hygienické potřeby. Já dělám bezmyšlenkovitě to stejné. Co děláš? Co po mně chceš? Drbu se na hlavě, nevím, co říct, něco nesrozumitelně mumlám. A najednou se lišácky usmím. Ale ne, už je to tu zase. Určitě ho napadlo tohle. Když mladík chce slečné dívky přízeň získat, počká, až otrokyně půjde sama na tržiště nakoupit. Nenápadně ji schován, za sloupořadím podá pár mincí, aby u své paní dobrého slova za něj utrousila. Proč já mu toho ovídy nekupoval? Když jsem viděl na hřbetu knihy Umění milovat, myslel jsem, že je to časopis pro pány. Nenápadně si dám srolovanou stovku do ruky. Hele, byla bys ochotná... Nenechám Tomáše domluvit. Co si o mně myslíš, že jsem nějaká kurva? Dám mu pořádnou facku. Jsme v obchodě se sportovním náčiním. Za mého mládí holky letěly na sportovce, na urostlé muže. Řekl bych, že se to od lovců mamotů moc nezměnilo. A jaký sport ti jde? Šachy. Proboha. Dobře, tak jinak. Který sport, u kterého se zapotíš? Cítím se uražen, tak trochu provokuju. Šachy v létě? Co třeba košíková? No, naposled, co jsem zkoušel dvojtak, tak jsem si kolenem zlomil nos. Lední hokej. To už si rovnou můžu podřezat žíly a nečekat, až po mě někdo přejede bruslí. Nebo popaná? Sotva zvládám tkaničku u bot. Na to špičku s míčem. Hele, slevy na sportovní vybavení 90%. Za podívání nic nedáš. No, pokud nejsi ve striptease baru. Zasněju se a vejdem do obchodu. Zazvoní zvonek, který upozorňuje prodavače o příchozu zákazníka. Držím v ruce hokejovou helmu s cenovkou. 50 korun? To by byl hřích to tady nechat. Jsem prodavačka. Teprve se zaučuju. Dobrý den. Můžu vám nějak pomoct? Dobrý den. Ne, to je dobrý, děkuju. Míra tomu rozumí. Uvědomím si, že bych vypadal jako blázen, kdybych si zmínil o duchovi svého dědy. Zarazím se a opravím se. Já tomu rozumím, jsem profi. Děkuju. Mrknu na prodavačku ve snaze přesvědčit oba, jí i sebe sama. Dobře, kdyby něco, hned jsem u vás. Sednu si na prodejní pult, vyndám plník na nechty a začnu se prodávat. Otočím se směrem k dědovi. Co jsem ti říkal o tom, jak umím bruslit v situacích? Můžeš chodit brzy ráno před školou. Časem se to naučíš. No, jasně. Ještě by mě viděli ostatní kluci, co opravdu bruslit umí a natočí si mě, nejde to na internet. To by mi tak chybělo.
Co prosím? Co vám chybí? Zprvu nechápu, o čem prodavačka mluví, pak mi ale dojde, že mě slyšela, když jsem mluvil sám pro sebe. Děkuju, nic. Já vám když tak řeknu, jo? Vtedy si dolekujte, došlo mi, že by to mohlo vyznít prostě, ale až pozdě a slovo dořeknu. Ty. Překvapivě se neurazím. Díky, večer mám schůzku a nemám si je kdy udělat. A nemáte třeba nějaké opuštěné kluziště? Že by se tam tajně vloupa? Nebo podplatil vrátného? Za našich časů bylo jedno u staré továrny. To tam je doteď, ale ví o něm jen málo kdo. A když o něm nikdo neví, tak nikdo nemůže přijít zkontrolovat, jestli tam skutečně chodím. Co tím myslíš? No, já můžu říct, že tam chodím bruslit, aniž bych ve skutečnosti kdy stoupil na led. To je trochu riskantní, ale proč ne? Konec konců, na nás se taky holky nikdy nepřišly podívat. Stačilo, když jsme do školy přišli z podcení stremínku. To je nápad. Začnu nabírat do košíku různé sportovní náčiní, aniž bych věděl, k čemu co ve skutečnosti slouží. Vezmu hokejovou helmu, florbalovou hůl, tenisák, fialový hokejový dres. Ježiši Kriste, tak si dělej, co chceš, no. Pán hraje sálový pozemní hokej. Netuším, o čem prodavačka mluví, ale nedám to na sobě znát. Tak určitě. A brusle máte? Najednou znervozním, mám z bruslí panickou hrůzu. A co to plácám? Na sálový pozemní hokej jsou třeba tenisky. Jsem to ale hustá, promiňte. Kolik platím? Vyndávám věci z košíku a vyťukávám ceny na kalkulačce. 2225, takže po slevě to dělá třeba 250. Začnu dávat nákup do sportovní tašky. Proboha, to je ale pálka. No ale tak co, za úspěch se musí platit. Zaplatím a vezmu si tašku. Děkuju, naschle. Jsem koketa. Naschle, fešáku. Vyšli jsme na ulici. Tak, a teď se ukaž, Borče. Jsem před školou. Obléknu si přes sebe dres a helmu. Florbalovou hůl na aranžovou tak, aby vyčuhovala z tašky a byla dobře vidět. Chvíli běhám tam zpět, abych se spotil, a pak si dám do pusy žvíkačku, na kterou nejsem zvyklý. Potkám Karolínu. Jsem Karolína. Jsem pohledná studentka Fakulty tělesné výchovy a sportu, oblečená do růžové teplákové soupravy. Intoši mě neberou. Nazdar, Tome. Žvíkám a jen tak kývnu hlavou. Čau. Ty hraješ hokej? Jakoby překvapeně vyvalím oči a nechápu, že to Karolína nevěděla. No jasně, už od 5 let. Tak to musíš být už dobrý. Leda byle zvednu ramena a souhlasně kývnu hlavou. Dost dobrý. A za co hraješ? Chvíli vypadám zaskočeně, ale rychle se zpamatuju. Uvědomím si, že HC továrna by znělo dost hloupě a opravím se. Factory. HC Two Factories? Jasně. A kde máte stadion? Tentokrát se nenechám zaskočit. Co to je za otázku? Jasně, snažím se zamaskovat svoji neznalost. Ani nevím, proč jsem to řekla. V cajku. Nechceš jít na kafe? Proč ne? Samou radostí se ale rozejdu až příliš rychle, zakopnu a po břiše dojedu až ke Karolíně. Tma. Sedím ve svém pokoji a opět listuju v knihách. Prohledávám ledničku, osvícenou bodovým světlem. Podrážděným tónem křičím. Tomáši! Odpovídám ještě podrážděnějším tónem. Renato! Myslím si, že neslyšel. Tomáši! Tomáši! Hraju si na jistou formu ozvěny. Renato! Renato! Tomáši, co máš v diáři na dnešní odpoledne? A co děláš dneska odpoledne ty? Na chvíli se zarazím. Pokud bys jej měl prázdný a nudil bys se... Nenechám tě domluvit a proto tě trochu provokuju. Smutný člověk je ten, který nedokáže být chvíli sám se sebou. Naštěstí to není můj případ, dokážu se zabavit, ale děkuju za optání. Jsem zaražená, několikrát se nadechnu, abych na Tomáše neřvala. A pokaždé řeknu jenom co? Co? Pokud ale potřebuješ, abych zašel něco koupit nebo vyzvednout, tak mi to řekni rovnou. Tomášku, bylo by v tvých kompetencích vyzvednout mi jednu zásilku od klienta? Trocha ventilace ti nemůže být na škodu.
znovu se namíchnu a znovu se posadím. Jsem snad nějaká zatuchlá půda, abych se musel větrat. Jenom dopíšu stránku a zajdu tam. Přeslechnu poslední větu. Ty si vždycky najdeš důvod, abys nemusel nic dělat. Říkal jsem, že už jdu. Oblíkám se ve svém pokoji. To chceš jako takhle jít mezi lidi? Podívám se na sebe. A proč bych nemohl? Upravuju si kravatu. Elita národa, výkvět společnosti a omáčka na kalhotech. A co když narazíš na tu pravou? Podívám se na kalhoty. No jo, ty z toho naděláš. Olíznu si prst a začnu si skvrnu čistit. Nechápavě zakroutím hlavou. No jo, tak já se převléknu. Vyndávám ze skříně otrhané manchesterové kalhoty. Ty to snad děláš na schvál. To už byla lepší ta skvrna. Ale já jdu jenom na poštu. To se jako mám předtím vydrhnout, vylít na sebe láhev kolínské a dát si na hlavu gel. Přičuchnu si k němu. Mnoho sprcha by rozhodně nebyla na škodu. Jasně, a ještě třeba náušnička by mi chyběla, ne? Zapítáme telefon. Otevřu si zprávu a pomalu čtu. Ahojky, smajlík, zaraduju se. Zítra mega pařba na stadionu. Přidáš se k PS Biop? Mumlám si pro sebe obsah zprávy znova a znova. Nakonec radostně zvolám. Slyšel jsi? Dala mi tam smajlíka. Co znamená ten Biop? Já znám akorát tak Byrona. Tak ukaž Google. Aha. Bring your own bottle. Vlastní láhev. Aha. Měl bych lepší nápad. Dělám palačinky, nedaří se mi to, jsem celý od mouky. Všude je mlíko a rozbitý vajíčka. Láska prochází žaludkem. Dělám ty nejlepší palačinky a pak mi všechny padnou k nohám. Tak to už se ti povedlo, ne? Jak se otočím, mi spánový palačinka mi spadne na boty. Jak to myslíš? Koukám na palačinku. Že ti všechny padnou k nohám. Ha, ha. Když uvidím palačinku, zesmutním. Ha. Jsem na tanečním parketě, kde stojí krásná Karolina. Diskotéková koule se začne třpitit a spustí se latinsko-americká písnička La Colegiac. Nazdar, Tomáši. Nedořeknu věku. Dostal jsem tvoji SMS-ku. Já jsem se, ale tady Ašeli. Musela jsem se překlikat. Z rozplaků v legraci. To je asi nějaký znamení, ne? Dělám, že nic neslyším. Co to neseš? Typovala bych tě na bílý víno. To vy intelektuálové máte rádi k těm vašim debatám. Napiju se skvělý. To jsou palačinky. Nevěřícně vyvalím oči a vyprsknu to, co jsem měla v úst. Nevinně. Říkal jsem si, že bychom si je mohli dát k snídani. Po celonočním řádění by mohli přijít ho. Tak to brzdí, chlapečku. Vlepím mu facku, zrázím krokem odejdu z jeviště. Chytnu se za bolavou tvář. Já jsem myslel tanec. Položím palačinky na stůl. Vezmu do ruky láhev vodky, svezu se po stole na zem. Zvednu láhev a splná hrdla piju. Tak to je ta tvoje platonická láska. To je, když ti holka nedá, aby si moc velký vůl na to, aby se za ní přestal honit pro případ, že by si to rozmyslela. Tak, teď už konečně uznáš, že to po tvým nejde a do puntíku uděláš to, co ti řeknu. Stojím před Lindiným domem. Mám na sobě montérky, nasazuju si na hlavu instalatorskou čepici. Mám v ruce brašnu na nářadí. Podávám Tomášovi minci. Chvíli váhám, beru si minci. Panic nebo orel? Minci si strčím do kapsy. Pomalu přecházím ke zvonku. Odkašlu si, napřahuju se, abych zaťukal na dveře nebo zazvonil. Ale nemám se k tomu. Dlouho váhám, chystám se odejít. Všimnu si ale, že mám rozvázanou tkaničku. Dřepnu si, abych si ji zavázal. Využiju toho, že Tomáš nedává pozor a zazvoním. Otevřu dveře a stojí v nich Lindina máma. A řeknu smyslně. Dobrý den. Rychle se zvedám. Celý nervózní. Pletu páté přes deváté. Dobrý den. Kde pak máte tu Lindu? Teda, chtěl jsem říct, kde pak máte tu troubu? Jo, ta troubu. No, jistě.
Rovně a na konci chodby doleva. Prosím. Zarazím se. Vyndám z kapsy minci a hodím si s ní. Podívám se na ní, pak na Lindinu mámu, zvednu ramena a vyjdu do bytu. Počkám, mrknu a zabouknu za sebou dveře.